Krajská nemocnice Liberec slavnostně spustila po dokončené modernizaci komplexní onkologické centrum za více než 132,5 milionů korun. Projekt, který zahájila krajská nemocnice 1. prosince 2013, spolufinancovala z prostředků Evropské unie v rámci integrovaného operačního programu dotací ve výši 52,5 milionů korun. Onkologických pacientů stále přibývá a terapie jejich nemoci vyžaduje stále dokonalejší techniku, moderní medikamenty pro systémovou léčbu a erudovaný personál. Všechny tyto atributy nyní naplňují. Ionizující záření je v léčbě zhoubných novotvarů používáno již více než 100 let a i v 21. století má své pevné místo. Moderní generace ozařovačů naplňují stále lépe základní motor radioterapie, to jest dodat dostatečně vysokou dávku ionizujícího záření do cílového objemu při současném maximálním šetření zdravých tkání v okolí. Nové lineární ozařovače toto splňují na úrovni současných světových technických možností. Komplexní onkologické centrum už na jaře letošního roku otevřelo nově zrekonstruované prostory pro onkologické oddělení. Jehož rekonstrukce stála bezmála 40 milionů korun. Kromě rekonstrukce prostor v prvním podzemním podlaží a v prvním nadzemním podlaží také museli přistavit část objektu, ve které je umístěn druhý nový lineární urychlovač. Stěny kopky pro urychlovač musí být kvůli radiačnímu záření odstíněny. Proto jsou 2 metry silné a ze speciálních magnetitových směsí, které mají téměř dvojnásobnou hmotnost na metr krychlový než klasický beton. Původní urychlovač byl také nahrazen moderním novým, neboť se nemocnici podařilo vysoutěžit 2 nové urychlovače za cenu 79 milionů korun, kterou často v jiných zařízeních zaplatí za jeden. Díky modernizaci se rozšířila kapacita nejenom čekáren, ale také vyšetřoven a prostor pro aplikaci chemoterapie. Počet lůžek pro podávání ambulantní chemoterapie se zvýšil z 8 na 15.